Týden 14 dní, ale... Chlapi, ať v Praze nebo v Brně, hlavně opatrně, jo? Nepůjdeme jako směrem za mnou, ale zkusíme, oni ten vršek pozvednou a zkusíme to jak kdyby stočit a tady v tomto místě to naložit na tu káru, aby jsme se s tím netahali. Já to zkusíme. Jo, zkusíme to přehodit. Vyjdi tady ještě, to tady nebudeme předat. Tady to necháme ležet. Dobrý, pomalu. No, jurově, jo. Javí! Dobře. Stop! Pomaličku ještě poupravíme. Dobrý, můžem. Přesma hudolu. Ještě můžem. Dobrý. Hop. Dobrý. Dobrý. Jirko, do toho vlaku. Dobrý. Dobrý. Stop. Kluci, jo? Pozor, co tam? Jestli můžem, jdeme! Stop. Tam to berte jenom jako, že tak jako okrasou. Je to dobrý, já to jistím. Dobrý, jo. Já vám můžu říct, že budeme mít. Už to ještě musíme, ale jo. Na videu. Jak si taky jedno, ta voda se dobře dostala chodí. Vstávaj, milá hore, už se rozednívá. Vstávaj, milá, přišli na muvať a přišli horňané, dolňané, chlapci bačňověné. Můžeme se zapasem, jo? Jo, tak začíná. Jo. Hop!
Tak odkornil, no.